Úvěrový poradce je profesionál, který poskytuje odborné poradenství v oblasti financování a pomáhá klientům najít a vyjednat nejlepší podmínky pro jejich úvěry. Jeho hlavním úkolem je analyzovat finanční situaci klienta, zhodnotit jeho možnosti a doporučit mu nejvhodnější finanční produkty, jako jsou hypotéky, spotřebitelské úvěry nebo refinancování stávajících závazků. Úvěrový poradce tak hraje klíčovou roli při rozhodování o správném financování a zajištění optimálních podmínek pro splácení úvěru. Spolupráce s úvěrovým poradcem je pro mnoho lidí nezbytným krokem při sjednávání úvěru, zejména pokud jde o hypotéky nebo větší finanční závazky. Úvěrový poradce má široký přehled o aktuálních nabídkách na trhu a díky svým zkušenostem může klientům ušetřit nejen čas, ale i peníze. V rámci svého poradenství úvěrový poradce vyhodnocuje nejen úrokové sazby, ale i další podmínky, jako jsou poplatky, možnost předčasného splacení nebo flexibilita splátkového kalendáře. Tímto způsobem klientům pomáhá najít nejlepší možné řešení, které odpovídá jejich potřebám a finančním možnostem. Zatímco úvěrový poradce se zaměřuje na otázky spojené s financováním a správou dluhů, investiční poradce poskytuje služby v oblasti investic a zprávy majetku. Investiční poradce pomáhá klientům rozhodovat o tom, jak nejlépe investovat své prostředky, aby dosáhli svých finančních cílů, a to včetně zabezpečení na důchod nebo růstu kapitálu.